jde. Zdar, Sergio, jak to nesekáš latinu. Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si to povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra. V tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel houbu. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Done Morello.